lesem je rybník plný vody a zajíc nikde. Tak se alespoň trochu smočím, povídá si lovec. No, tohleto, to je ale převoz. Zajíc je pašák. A máme tu domeček. Fíku! Co tam děláš? Bravo, povídá Fík. Ty nevíš, co říkal tatínek? Nevím. Říkal, že to auto je pro kočku a ty jsi přeci pes. No na něčem se musím učit, ne? Nejdřív se radši nauč psát a číst. Proč by ne? A tak ho Ája vzala sebou do školy. To je bratr? Zeptal se pan školník. Prosím, to je pes, ale umí mluvit. Dobrý den, řekl Fík, aby dosvědčil, že Ája nelže. Prosím, můj. No a proč nemá košík? To by se mi špatně mluvilo, vysvětlil Fík. Když se pan učitel seznámil s novým žákem, začalo vyučování. Napíšeme si krásnou osmičku. Kdo je levák, napíše ji levou. Kdo umí jako já oběma, napíše dvě. To nedokážu ani já. Pak se učili psát písmeno F. F jako fík, řekl pan učitel. Ale žáku fíku ingoust nelížeme, ale vypijákujeme. Začala hodina tělocviku. Čem? Vzad, vpravo, zbok, čelem, vzad, vlevo, zbok, pochodem, vchod. Thank you.
Fík obstál znamenitě. Hurá! A pan učitel taky. Tak pojď, žáku Fíku, pojď k tabuli. Povídá pan učitel při počtech. Dvě přední a dvě zadní jsou dohromady všechny čtyři. No vida. Ale vida. Píšu ti jedna, povídá pan učitel. Sláva! Zajásal Fík a propadl do nejvyšší třídy. Tam právě rozdávali vysvědčení a na Fíka taky jedno zbylo. A zrovna samé jedničky. Tak Fík úspěšně vyšel ze školy a ze samé radosti, že umí psát, se podepsal na každý patník. No, vždyť je to konec konců pes. Ne?